Zdraví vás u jubilejního 70. dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Než vám řeknu, o čem to dnes bude, tak mám pro vás dobrou zprávu. Připravuji už třetí živák, kdy bude příští sobotu, 20. května od 21. hodin. Tak a teď o čem bude ten dnešní 70. díl? Bude o inflaci, bude o pirátech, představí vám milostivý podzim a také dva nekorektní vtipy. Takže jdeme na to. Aktuality týdne, jako obvykle, začnu tou. Tou příručkou boje proti dezinformacím. Přiznám se, že už mě to trochu nebaví. Jo, jsme u předposlední kapitoly: strategická komunikace, ale slíbil jsem, že vás tím provedu někdy těmi absurdními radami, tak já to opravdu jako dokončím. Tak, máme tady strategickou komunikaci. Ta se dělí na krátkodobá reaktivní komunikace, střednědobá proaktivní komunikace a dlouhodobá strategická komunikace. To jsou napsaná ty opatření, cílové skupiny, tradiční média například, široká veřejnost a tak dále, různé nástroje. Co mě tady u tohle uvšem zaujalo, je, jak se ta strategická komunikace, čím se mají ti asi úředníci, protože to je pro státní zprávu, řídit. Přesnost a dodržování základních hodnot. Komunikace státní zprávy musí stělesňovat hodnoty, které vyznává například pravdivost, otevřenost, spravedlnost a přesnost. Tak na to se těším, když vidím, jak se komentují některé věci. Třeba inflace, která nás čeká v dnešním díle, tak sami to pak posoudíte, jestli to je pravdivé, otevřené, spravedlivé, přesné. Aktuálnost. Boj proti dezinformacím je klíčová rychlost a obratnost vaší reakce. To může znamenat například práci v kratších lhůtách, než je obvyklé, nebo vypracování závazných postupů pro reakci. Progresivnost. Dezinformační narrativy často dosahují kýženého dopadu, protože dané téma podávají jako senzaci a dokážou okamžitě upoutat pozornost. Pokud s nimi mají vaše komunikační opatření soupeřit, musí být dostatečně progresivní, tak tady máme tu progresivitu, vidíte, a zajímavá. Takže je potřeba podávat pravdi, pravdu progresivně a zajímavě. Pak po, poslední spolupráce se spřátelenými vlivnými subjekty. Kdo by byl nejdůvěryhodnější tváří vaší reakce, externí aktéři mohou hrát nedocenitelnou roli při oslování skeptických příjemců, zejména pokud jsou považováni za hodnověrný zdroj informací. No, tak to je ta příručka a my jdeme na aktuality. Minulé jsem hovořil o cenách elektřinu, elektřiny a plynu, že jsme při přepočtu na naše příjmy nejdražší. Dneska se podíváme, jak to ovlivňuje inflaci. Tady přes země teďka uvidíte takový celkem komplikovaný graf, kde je ta, ta červená přímka, ty tečky, jak tam vidíte, tak to je Česká republika. Tam vidíte krásně, jak jde ta inflace strmě nahoru a jak to skutečně ovlivňuje to zastropování. Že v momentě, kdy ta vláda současná teda přišla s tím cenovým stropem, tak ta inflace klesla, to je takový ten zub směrem dolů, ale vzhledem k tomu, že ten cenový strop je relativně vysoko, tak zase ta inflace jde nahoru. Když se podíváte u, na ty úsečky, které tam jsou u těch všech ostatních zemí, jako je třeba Španělsko, Německo, Francie, tak ty šly nahoru taky, byť ne tak strmě, ale pak už jsou buď na stejné úrovni nebo klesají dolů. Tam prostě je krásně vidět, že to zastropování těch cen mělo smysl a dávalo smysl ve vztahu k inflaci, ale to zastropování musí být v nějaké rozumné výši. Třeba dneska u nás to zastropování smysl nedává, protože ta spotová cena je pod tím stropem. Takže tady vidíte krásně, že za inflaci si zodpovídá ČNB, to konzistentně jako říkám neustále, nicméně samozřejmě vláda má určité nástroje, kterými to může ovlivnit. V momentě, kdy tady ty ceny energie ovlivňují další ceny, no tak a vláda má nástroj, jakým způsobem se s tím popasovat, no tak samozřejmě na to má nějaký vliv, byť se vymlouvá, jak uvidíte dnes, kde může. Tak další takovou aktualitu kterou jsem zaznamenal v tom minulém týdnu je že piráti zveřejnili jaké mají příjmy nebo kolik z nich má příjmy od státu protože oni jsou přece transparentní tak oni tyhle ty věci zveřejňují a tak jsme se mohli dozvědět na první dobrou nejprve, že 258 pirátů nebo pirátek mají své příjmy z veřejných rozpočtů, což je čtvrtina ze všech straníků, ze všech pirátů. Oni to zveřejnili, Deník právo se tím zabývalo, aby zjistilo, že tam někteří piráti nejsou. Takže oni to potom opravili a už jich nebyl 258, ale 267. Například z toho vypadl přímo předseda Ivan Bartoš jako ministr také placen, že peněz daňových poplatníků. Když se pak podíváte na ten odkaz do toho textu, tak zjistíte, že mezi Piráty, které by měly hlásit své příjmy z veřejné kasy, ale dál chybí například minister zahraničí Jan Lipavský, náměstek ministra vnitra bývalý poslanec Lukáš Kolářík, anebo také bývalý poslanec a náměstek na zemědělství Radek Holomčík. Takže i, i náměstci, což, což je po ministrovi druhá nejvyšší funkce, tak tam zaznamenány nejsou. Také je otázka, jestli to číslo je konečné a jestli ten počet těch pirátů, kteří jsou přisáti na státní rozpočet, tak jestli nebude větší. Já tady jenom připomenu to je heslo hrnaně, které by se mohlo teda úspěšně změnit na hermezině a pojďme dostávat odměnu od daňových poplatníků. Tak, k tomu se mi krásně hodí obrázek, který jsem dostal mailem, kde vidíte, než si nasadíte brýle, to klasické logo Pirátů. A když si je nasadíte, tak vidíte, že tam, že tam je srp a kladivo. Takže to je takový vtípek, kterým bych se pro tuto chvíli rozloučil a my jdeme na ochranu spotřebitele a milostivý podzim. a je tu slíbený milostivý podzim, jak jsem přejmenoval milostivé léto, aby se to nepletlo s tou akcí předtím, kdy se při zaplacení jistiny odpustilo to příslušenství, ale týkalo se to případu, kdy to vymáhal soukromý soudní exekutor. Teď se to týká daňových exekucí. No a my jsme měli minulý týden druhé čtení. Kdyby to někoho zajímalo a chtěl by to hledat na stránkách psp.cz, tak jsou to tisky 377 a 384. 377 se týká České e, zprávy sociálního zabezpečení za sociálního pojištění, 384 se týká daní. Tak, no a já jsem vám slíbil, že tam načtu pozměňovací návrhy, které jsem vlastně slovně představil v prvním čtení a musím se tady přiznat, respektive pochlubit, že jsem zaznamenal úspěch, že všechny ty pozměňovací návrhy, že s nimi nějaký souhlas, takže ve spolupráci s ministerstvem práce a sociálních věcí nebo s ministerstvem financí jsme dávali dohromady i s kolegou Markem Výborným a já vám je teďka tady představím. Takže u tisku 377, to, to jsou ty, to je to sociální pojištění a to zkráceně, tak tam jsem říkal a to se týká i toho dalšího tisku, aby se ta, ta možnost splátkování toho splátkového kalendáře, aby se to týkalo i těch případů, kdy už ten případ je vymáhán tou daňovou e, exekucí. Tam totiž v tom zákoně, to tam bylo tak, že e, vlastně vy můžete zaplatit jistinu e, a tím se toho zbavíte, ale ta možnost to mít rozdělené na splátky se týká, ale jenom těch případů, kde ta daňová exekuce ještě nebyla Zahájena. Takže jsou v jiné fázi vymáhání těch pohledávek. A to mě přišlo škoda, že jo? protože když jsou to ty věci, kde má ten člověk tu jistinu vyšší než pět tisíc, tak to najednou dohromady nedá. Takže to, že tam je možnost těch splátek, což v milostivém létu nebylo, tak je benefit, je to dobrá přidaná hodnota, která by se tímhle ztratila. Takže tím my jsme to zhojili, že vlastně tohle to tam z toho vypadává, takže i je možné v obou dvou těch tiscích, jak u sociálního pojištění, tak u daní, vlastně jít do toho splátkového kalendáře, i přestože ta daňová exekuce byla zahájena. Druhá, druhý pozměňovací návrh, sjednotit ten splátkový kalendář. V tom jednom tisku u těch daní tam byla možnost, že to, bylo, že to, byly čtyři splátky kvartálně. Zatímco u, u toho sociálního zabezpečení to bylo 12 splátek měsíčně a nad 50 tisíc 60 splátek. To mně přišlo, že, by bylo, že to bylo zmatené pro ty lidi. Takže teď se to sjednotilo, že by to bylo těch 12 měsíčních splátek. Takže to je další pozměňovací návrh. Třetí, a na ten jsme přišli na jednání podvýboru, Ono to totiž umožňuje, aby se k tomu připojili i obce a kraje, ale ty o tom musí rozhodnout na svém zastupitelstvu. No a tam v tom zákoně je napsané do termínu do 36. Takže my teďka jsme měli druhé čtení, bude třetí čtení, to znamená, do konce května to bude hotovo, i včetně Senátu, na začátku června to podepíše prezident. No a teď by do konce června by se k tomu museli připojit. Zastupitelstva, protože ta účinnost je od 1. července do 30. listopadu. Jo, to je ta rozhodná doba. To, co bylo u milostivého leta, tři měsíce, tady je pět měsíců. No, za měsíce prostě ty zastupitelstva k tomu nestačí přihlásit. Takže pozměňovací návrh je, že se k tomu mohou přihlásit do 30. září. Jo, Ale ne ne nehýbne to, neposune to tu rozhodnou dobu. To znamená, pro vás základní informace, kdo se chce přihlásit do milostivého podzimu, tak je může udělat od 1. července do 30. listopadu. Poslední pozměňovací návrh, který jsem také avizoval, je, že se to rozšíří o zdravotní pojišťovny. Protože zatím se to týká, jak jsem řekl, sociálního zabezpečení, daní. Ale ty zdravotní pojišťovny z toho vypadly. My jsme třeba u VZP zjistili, že dvě třetiny oni vymáhali přes soudní exekutory, to mohlo projít přes to milostivé léto, ale tu třetinu si vymáhali oni sami. Což je ten případ, kam by tohle to spadalo. No tak nevím, proč tam ty zdravotní pojišťovny a VZP není. Takže to je ten pozměňovací návrh, který je celkem komplikovaný. U toho jediného eh, to bude taková trochu partizánštěna, že s tímhle jediným ministerstvem zdravotnictví spolupracovat nechtělo, takže jsem zvědav, jak dopadne to hlasování. Ty předchozí na tom je schoda koalice opozice. Tady to bude docela boj, držte palce, aby tam ty zdravotní pojišťovny spadaly také. Tak, takže tolik milostivý podzim, až bude třetí čtení, vrátím se k tomu. Druhá věc, co jsem si pro vás připravil, pojištění pracovní úrazy. Zase taková osvěta. Takže mám tady pro vás nějakých pět základních bodů, když se stane nějaký úraz v zaměstnání, co z toho všechno vyplývá. Tak, podle zkušeností z trhu, to je zajímavé, to mě překvapilo, drtivá většina lidí vůbec nemá povědomí o nějakých svých nárocích a dokonce si to myslí, že to platí zaměstnavatel. Takže často, když s ním chtějí mít jako dobré vztahy, tak to ani nenahlásí nebo o to odškodnění vůbec neusilují. Tak prosím, nepodléhat těmto mýtům. Druhý bod, hrubé porušení pracovní kázně. No tak samozřejmě pojišťovna nebude plnit v momentě, kdy ten člověk jaksi nepoužil nějaké povinné pracovní pomůcky, nebo byl v té práci třeba v podnapilém stavu nebo po pracovní době. Tam jako jsou různé věci, které to mohou ovlivnit v momentě, kdy člověk teda hrubě poruší nějakou, nějaká pravidla, no tak v té chvíli samozřejmě ta pojišťovna plnit nemusí. Pak se narazilo nebo naráží v praxi na triky firem, kde tady se uvádí v té tiskové zprávě, že v přibližně třetině řešených případů se firmy snaží házet klacky pod nohy a zakrýt svoje vlastní selhání, protože někdy je to opravdu chyba zaměstnavatele, ne toho zaměstnance. Takže tam jde o to, aby ten zaměstnanec byl nějakým způsobem odhodlán, odhodlán to dokončit. Čtvrtý bod, slabá dokumentace. Spousta lidí spousta lidí, a to je vlastně obecně taková rada u obecně u pojistných událostí, všechno zdokumentovat od začátku do konce. To znamená fotky, situace, prostředí, svědky a tak dále. Dneska už máme možnosti, mobily a tak dále. To to dřív nebylo, takže je to usnadnění. Poslední bod, firemní fauly, nazvané, že někdy ty firmy to, jak si blokují, protahují, špatně poradí tomu, tomu, zaměstnanci, nechtějí se v tom nějakým způsobem angažovat. Dokonce to někdy vlastně ten, dokonce někdy ten úraz vlastně svedou na něj, a když tam vznikne ještě škoda na nějakém majetku, tak po něm chtějí nějaké finanční prostředky. Jo? Tak ty zaměstnanci by v tomhle tom měli být důslední. Tady je právě nějaký případ, který to popisuje. Velmi absurdní. Tak, tolik tedy pojištění pracovní úrazy a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Politickou hyperkorektnost začnu takovou zprávou, kterou je zápis do Guinnessovy knihy rekordů o tom, že muž má na obličeji 17 tunelů. 17 tunelů. Jo, říkám to tak, jak je to napsané. Je to nějaký 27-letý James Gos z Velké Británie, který už po třetí, se, po třetí přepsal svůj vlastní světový rekord, když si na svůj tvář nechal udělat dva nové tunely. Tady vidíte ty obrázky, fotky a tak dále. Tak možná tohle to ani nestojí za nějaký větší komentář, spíš jenom takhle za zmínku, protože podle mě to spadá do této kapitoly politická hyperkorektnost, vlastně v čem se dneska eh, dají vůbec dělat rekordy. Eh, co mě tam teda zaujalo, proč tady vlastně o tom jakoby, mluvím je, že eh, on tam v tom textu jakoby zmiňuje, že on na tom nejvíc potěšilo, že je na něj pišná jeho jeho máma, takže to je taková, to mě, to, to mě fakt jako zaujalo, to je taková zajímavá věc, že ona je pišná na to, že má 17 tunelů na obličeji. No a když jsme u té nekorektnosti vlastně, tak jsem si tady dovolil pro vás připravit takový dva vtípky, které mi přišly. Jeden je nekorektní, řekněme z pohledu barvy pleti, a abych to vyvážil, tak jeden je nekorektní v narážce na moji výšku. To mi zase někdo z vás poslal. Tak já začnu s tou barvou pleti. Povídá Černou Bělochovi. Černý se my už narodíme, černý jsme, ať je nám zima nebo horko, černý jsme, i když je nám špatně a černý také zemřeme. Když to vy se narodíte růžový, když je vám zima, jste fialový, když je vám špatně, jste zelení, když jste nemocní, jste žlutí, když nemůžete dýchat, jste modří, když se vstekáte, tak zrudnete a teprve až mrtvý máte barvu bílou. Tak kdo je tu sakra barevný, No tak to je takový vtípek vlastně o, o Běloší, bych takhle řekl. No a abych to tak vyvážil, protože to je jako v dnešní době politicky nekorektní, tak mi přišlo, trpaslík přijde do knihovny a ptá se knihovnice. To je ten první obrázek máte knížku o diskriminace trpaslíků? No a ona odpovídá horní police. Tak, vidíte? Tak jsme se zasmáli a my jdeme na dvojí metr. V podrubrice dvojí metr začnu inflací. A tím se nám to krásně propojí dneska s tou první rubrikou. Tak, není totiž inflace jako inflace, jak se za chvilku dozvíte. Něco jiného před volbama, něco jiného po volbách, myslím parlamentní volby. První obrázek, inflace včera za posledních 6 měsíců, šipka červená, byl to graf obrázek ODS, kde ukazoval, jak ta inflace nahoru, jak je to strašné, byly kolem toho různé texty. Samozřejmě nejčastěji z Babišova drahota, k tomu se taky dostanu. No, teď střih, máte obrázek aktuální. Inflace zpomaluje, vykřičník. A teď tam máte 18%, 15,1%. Takže jsme někde na trojnásobku toho, před čím ODS před volbami varovala. Jsme na trojnásobku té inflaci, ale inflace zpomaluje. Ano, je to relativní. Jo, aby si, jo je to, já to beru, ale, ale přijde mi to trošičku nekonzistentní. Ale pokračuju dál. Protože ten dvojí metr je úplně učebnicový, zase klasicky. Inflace za vlády předchozí, za vlády ano, byla odpovědnost vlády jednoznačně. ČNB bojuje, všichni bojují, vláda rozhazuje, může za inflaci. Inflace, a to byla pětiprocentní, inflace za této vlády, Petra Fialy, která je 15% za trojnásobná, ale má jiné má jinou odpovědnost, za ní nese odpovědnost někdo jiný. Vždycky to byl Babiš, Putin, to má válka na Ukrajině, a teďka aktuálně minulý týden jsem se dozvěděl, že Česká národní banka. Takže všichni ostatní, jenom ne vláda. Tak může být lepší dvojí metr? Nemůže. A dál. Inflace za předchozí vlády Andreje Babiše se právě nazývala a používalo se to hodně v kampani Babišova drahota. Zatímco současná trojnásobná inflace není drahota. Ani my to nepoužíváme jako opozice. Fialová drahota. Ne. Naopak, pětikoaliční poslanci říkají, že vlastně žádná drahota není a někde jsem zaznamenal, že lidé se mají dobře, protože skoupili letní zájezdy. Letní dovolené. Takže to ještě, ještě to otočí proti... Proti lidem, o tom, kdo jaké nosí značkové oblečení a chodí demonstrat proti vládě, o tom jsem tady měl několik předchozích dílů. Takže to byl první dvojí metr. Druhý dvojí metr, který zase souvisí s tím, co bylo před volbami a po volbách, je, jak vnímáme data a jak se k ním stavíme. Takže předtím, když to bylo kolem covidu a kolem úmrtí, tak ta data byla jasná. Vláda může za všechny ty zemřelé, jakoby, to znamenalo, že kdyby to byla jiná vláda, třeba Petra Fiali, tak by asi nezemřel na COVID nikdo. Jo? Protože vždycky je 30 tisíc umrtí a nese za to zodpovědnost. Jo? Takže jakoby jiná vláda by znamenala, že by nezemřel nikdo. A nikdo vůbec neřešil tu metodiku, jakým způsobem to počítají sousední země, země v Evropské unii a podobně. Prostě takhle se to hodilo, bralo se to jako byč. Tady mám takový příklad, který jsem našel v rychlosti. Komentář, dvojtečka, čísla nejde ošedit. Babiš obětoval tisíce Čechů. A nějaký komentář Michala Vláhy. Naproti tomu data, která jsou nyní, tak když už se to nedá svést na předchozí vládu, na válku nebo na někoho jiného, tak se to svede, že ta data jsou špatně. No a tady mám tweet Petra Fialy, který doslova říká, data o cenách energii zveřejněná Eurostatem neodpovídala realitě. Reálné ceny jsou v podstatě poloviční oproti těm, které byly zveřejněné. To, to, bylo, to, to bylo v minulém díle, jo? že ceny elektřiny a plyny jsou u nás čtvrté nejdražší, ale na přepočet e, nejdražší. Proto jsem se dnes sešel se zástupci energetických firm a úřadů a výsledkem jednání je dohoda, že energetické firmy budou poskytovat statistikum širší data. Takže Teprve po té schůzce do té doby asi jako oni nedávali ta, ta data, nerozumím. Dosáhneme tím toho, že Eurostat bude mít informace, které více odpovídají realitě, hlavně ale naši občany budou vědět, jaká je situace na trhu s energiemi. Já si myslím, že ti lidé to vědí při pohledu do své peněženky. Jednání potvrdilo to, že zde byl určitý koncepční a strukturální problém, který jsme dnes úspěšně vyřešili. Tak, tak tady to máme. Umíte si představit, kdyby to prostě napsal Andrej Babiš před, dvoma, e, před dvěma lety? To znamená, že chyba není ve vládě, chyba je ve sběru dat. No tak to by se se zlou potázal. Takže tady vidíte data před volbami, data po volbách. Krásný dvojí metr a před náma je poslední rubrika. A jsme v poslední části tohoto dílu. Když to jenom trochu jde, tak se snažím, aby. Každý ten díl měl nějaké jedno sjednocující téma, byť jsou tam různé rubriky. Tentokrát se mi to podařilo udělat, že se to týká inflace. A i zajímavý komentář ze sociálních sítí se právě týká inflace. A proto jsem ho jsem zařadil a proto vám ho tady přečtu. Půlka koně to je takový profil zajímavý na, na Twitteru, píše, vlastně tam dává odkaz na článek, rozhovor s Petra Fialy, za inflaci je zodpovědná ČNB. O tom já jsem mluvil. O, no, že Petr Fiala a tato vláda to svádí na Babiše, na válku, na ČNB aktuálně. No a půlka koně k tomu píše. Zapomeňte na Fialovu drahotu a Fialovu bídu. Když už, tak ano. S velkým A, takže zase odkaz na ano. Máme tu Michlovu drahatu a Michlovu bídu. Tak krásně se nám to propojilo. Takže to neříká, neříkají to jenom politici a někteří zpříznění novináři, ale i e, jejich fanoušci e, na Twitteru a na sociálních sítích. To znamená, nenese za to zodpovědnost vláda, jak jsem řekl, e, za tu inflaci, ale nově, buď ano, a nebo guvernér, už ani ne ČNB, ale přímo guvernér ČNB. Takže za to nesou zodpovědnost všichni ostatní, tato vláda to dělá úplně dokonale. Tak já si myslím, že lépe bych se ani rozloučit e, neměl s čím. E, Dnesní díl je u konce, já vám znovu připomínám ten živák. Který mám naplánovaný na 20. května od 21 hodin, a už vlastně ode dneška, od zítřka můžete posílat otázky nebo témata, náměty, podněty, které vás zajímají. Vždycky prosím u toho zvýrazněte, napište heslo živák velkými písmeny. Abych si toho všiml, aby to nezapadlo abych mohl začít právě těmito vašimi otázkami, které nazbírám od teď až do 20. května. Takže se na vás budu těšit. Mezitím bude ještě jeden díl dvojího metru. Já vám přeju krásné, už teďka teplejší dny a budu se zase těšit za týden. Mějte se moc hezky.